Taky si vyhrožovala a to už je vyhrožování napadením a to už je trestný čin, ty svině. Takže doufám, že to lidi vidějí. Ty jsi moc. 345 si taky porušila. Ty jsi moc. Ty jsi mi řekla, že je to dobře, že mě rodiče týrali odmala. Ty jsi to podporovala. Já jsem ti to řekl, ty jsi řekla, no dobře, ale ne. A pindala si držkou, protože oni jsou dva typy žen. Je první, že to jsou Husákovy děti, to jsou ty, co pindají, to je generace Husákovy děti, a to jsou ženský. A pak jsou druhý ženský, kterým něco řekneš a oni si to nechají pro sebe a pak ti to vyplácí postupně. A já jim říkám, zlobí učit to fakt moc. Nebo dostaneš přes držku, vole. Od nás všech, možná i od toho bodyguarda, když jsi úplně debil. No, přesně tak. Taky si vyhrožovala a to už je vyhrožování napadením a to už je trestný čin, ty svině. Takže doufám, že to lidi vidějí. Ty jsi moc. 345 si taky porušila. Ty jsi moc. Ty jsi mi řekla, že je to dobře, že mě rodiče týrali odmala. Ty jsi to podporovala. Já jsem ti to řekl, ty jsi řekla, no dobře, ale ne. A pindala si držkou, protože oni jsou dva typy žen. Je první, že to jsou Husákovy děti, to jsou ty, co pindají, to je generace Husákovy děti, a to jsou ženský. A pak jsou druhý ženský, kterým něco řekneš a oni si to nechají pro sebe a pak ti to vyplácí postupně. A já jim říkám, zlobí učit to fakt moc. Nebo dostaneš přes držku, vole. Od nás všech, možná i od toho bodyguarda, když jsi úplně debil. No, přesně tak.